Mě volala Míša, tam je naši kámoška, a říkala mi jakože něco, prostě, že po ní jdu fízlové, a že prostě říkala, no já jsem ještě byla venku, tak byla si byca nemařil. Počkej, toho chce zbýt můj kámoš. A ona říká, no on je mrtvej. A já říkám, cože? Ona říká, no, a on prostě včera skočil a je mrtvej. A já říkám, jako vážně, jdu napsat Adamovi. A já říkám, on říká, jaký mu Adamovi? A říkám, to neřeš, prostě kámošovi. On se zabil Adama. Jsi si jistý, že to není kvůli tomu, co jsem udělal. Jako neříkám, že to byla chyba, říkám, ale chápe. Jasně, že ti natáčím, dělal si frajera na Facebooku, ne? Tak se... Natáčíš. No dělal si frajera na Facebooku. Že mi natáčíš, bys mě povolen. No ale dělal si frajera na Facebooku, tak co je, ne? Určitě. Tak mám si tady položit věci. Tak příště nemakruj na Facebooku, blbečku. Co čítuješ, čo tě dnes nebaví za život? Kapi do rána. Tak to dobrý hacky. Však on má hacky, chalani, vy když jdete, zpráv som to vravel. Najhacks guy. Aby umrel na rakovinu ten žebrák. Ale kde je ten žebrák všade? Hack. Jo, Ezo, když ti ve vzduchu stříl úplně přesnou těla. To je takový to, když nemáš co v životě dělat. Respekt, kluci. Nebaví ho život chalana. Já mu napíšu na profil rap plus rap. A ty šťastný. Vyma hiky. Jeď do píče. Bote kick, vole. Smutný, že to nenašení s těma cheatama občas. Co to napsal z dávno, ty vole? Je sponzorovaný jako Starko. Já vím. Steam komunity, no. To není Česka. To není VPNK ani. Má prostě jméno český, nemám by to sponzoroval, podle mě. Wow, tak já myslím, že to je Číňan. Wow, já myslím, že to je Číňan, ty vlastně. Že má čínský jméno a je z Kybelie, nebo já nevím, či jaký země. Koreán. Ještě kdyby to napíšeš správně, chala. Hlavně jak nám rozumí, talpíka, ty vole. Ty pičo, to prostě nejde! Shut up. Jaký voice changer? How? Já se fakt nějaký 30-letý čurek. A on potom kolem mě proletí. Guys, we are fucking die. Your mother is die. Your family is die. Because they have potrat, jak jo. Drž hubo ty potrat. Stupid! You're fucking gay. Retard. Shara Birgen. Kundo hackerská pojebaná. Je to toto. Kámo, tohle by byl docela dobrý český server. Tak se připojilo, vole, nevím kolik. 5 nějakých Serbiánců zasraných a už to se nalítlo, vole. Indové hackři, pičko. Se nedá. Problém, ty malá pičo. O, co tě mám do skupek svět? Co se je tu ten žebrácký cheater, aby ho rakovina zedla? Konečně se dá hrát, když tady ten cheater. Kundo tlustá, cheaterská. Ser vole jako hoší zár! Ty píčo, byl jsem někdo, jsem legend, vole, ty někoho reportuj do píče. Kámo ti admin, já ten server paserou. Píčo, hacker skurvené. Až se zabít kokutku. To ale nevím, když to opnuje, je to 30-letá Virgin, který nemá, vole, holku, protože to je skurvený gay. Spíčenej, který nemá na nic jinýho čas, než to hackovat na skurveným serveru. Čuraku. Yes, he's a hero for backtrack. What the fuck? Well, okay. Jako jo, ten má
Co? Ty vole, proč bych měl multihack, ty vole? Prostě neprve podle toho mám multihack. Jo, podle toho myslím, že mám multihack? Ty vole, to mě nahlásil, že to mám multihack, ty vole, tak to bude prdel. To mě zajímá, co mu na to řekne o admini, ty vole. To jsou hacky. Už je nás tu náramně dost. Vezmi nějaký den Tigre, ten komplet. Hej, to je stráč, ty vole, co tma vylezu z bajky, on už po mě střílí, ten čurák. Potravu. Nazdar. Čau. Ty krávo, tak ten, ale tak, ten má hodně dobře skrytý hacky. No ty krávo. S, myslíš jako S fragy? S je fragy. Ej, frajere, tvoje IQ je lol, když můžeš hrát se kama ty píčo, bývá. A low brain. Jasně. Aaaa. Jasný, mám všechno, kámo. Pojď mě to cuká jak píča. Počkej, člověk, který má hacky. Skinny penis. Ty krávo, on vzal ještě auga. Jako kdyby nestačilo, že mu to cuká. Já nic nevím, to máš pravdu. A jo, nemám, Jenom dáváš totálně láky hlavy. Pokud nic nemáš, tak nemáš asi koule. Frajer, mě buď toxic, hej. To je hacker. Aha, možno. Stopra. Myslíš? První kdo co mě dá, tak jsem si myslel, že to je jako Lucky, ale tady to fakt jako Lucky není. Wow, víš o tom, že za nič trestaně, teda za nič reportovaně je trestné? Chtěl jsi trestný čítovat. No hej, takže to máš permu. Pravda. Hele, hele, ty o S-fragách nic nemluv. Možno si jí haja stěhněm, ale to iba kvůli tomu, nad čítrou. Nesahuj to, máš permabán, se půjčilo. A proč by som mal? Proč by som mal si to stěhovat, keď si to nechcem, nebo nehackujem? Má koule na to hrát normálně, víš. Nehackuj. Jasný, every time. Prosím, zabijte ho, má 10 HP, je tam v pyramidě v středě. Má 10 HP, teraz ide surfovat.